Takže čau, zdravím vás u videa z Counter-Strike Source a zahrajeme si nejdřív single player a pak si můžeme zahrát multiplayer. Tak dáme si The Dust 2, dáme si to na normal, dáme start. Snad se vám moje první video bude líbit, to bylo z Minecraftu, co jsem natáčel včera. A dnešní video bude z něčeho jiného než z Minecraftu, ale hodně videí bude z Minecraftu. Myslím si, že budu dělat možná i série, ještě uvidím. Jo. Tak za chvilku už se nám to načte a budeme si zahrát. A řeknu vám, že ale v Counter-Strike nejsem žádná hvězda, takže to bude jen tak oddechovej, protože to vůbec neumím. Dáme si třeba... A tak poli... sakra. Sakra. Tak dáme si třeba, nevím, tak tady to. Jo, to je 1 proti 1. Dostane Harold. Dobrý, tak jsem ho dostal. To měla, no, docela dobrá zbraň. Já si to takhle obejdu. Tak. Uvidíme, co se bude dít. Podle mě šel doleva. Ne. Slyšel jsem výstřel. A sakra. Měl snajperku, já si na ně také vezmu snajperku, počkej. Můžu zase tam odsudit, srák. Hledám si novou zbraň. Zbraň na blízko. Si dám. Ale tam si chce hrát, no tak fajn. Trošku si když tak zasílím na mikrofon. To je asi moc. Trošku stlmíme. Tak. Jdeme ho najít. Zlouna. Zingyho. Počkej, čemže se to dává? Jo.
asi není Minecraft teď. Tak, ještě se to zastavíme. Se musím hlídat hlavně čas, protože to mám bohužel limitovanou edici. Tak ještě 4 minutky, takže až bude 58, tak to nějak tak začnu vypínávat. Ježiš, Minecraft je taky blbost už. Možná. Dobrá. Dělej! Hej, dělej! 8. Tak si dáme poslední hru a poslední 2 hry a ukončíme to. Když tady to bude rychlá, tak si pak dám ještě jednu, ale 2 to už je moc. Tak. Jednou jsem umřel a no, teď jsem to super. Super. No tak mám to na normál, že jo, ale tak já jsem nejvyšší nikdy nehrál. Tak to bylo docela rychlý, tak ještě poslední hru si dám. A pak to ukončím. Ach jo, ty sudy mě štvou. Já vím, že to bylo jenom krátký, já jsem zapomněla, že mám limitovanou edici. Takže v příštím díle v Counter-Strike si zahrajeme multiplayer. Zase ne single, ale mulťák. Ale teď ho musím dostat, když je to takhle poslední souboj. Bomb has been planted. Na bombu kašlu, protože já pospíchám. No, kde čmoude? Jo, jsem ho, takže se s váma asi loučím a čau.